Takže my tady máme pana Josefa Mestka, našeho skalního fanouška, který dneska přišel vyparáděn o pěkného motýlka. My samozřejmě se musíme zeptat, co to je za módu dneska, pane Mestek. No je to s tím, z toho, že přátelé, kteří teda na Kopaněně fungují, mě do tohohle navlíkli, že jo. Po zkazti, kterým jsem jim řekl od mých kamarádů, tak zkrátka jsem prohrál, tak jsem tady takhle pustil. Prohrál jste sázku. O čem ta sázka byla? No, že Kopaněna nevyhraje třetí zápas po sobě s Teplicem a Bčkem. A vy jste Kopaněně nevěřil, nebo jste to schválně vyhecoval? Ne, myslel jsem si, že to Bčko těch Teplic bude určitě jako lepší, bohužel. Ne, bohužel, bohu dík, to Kopaněna ustála vyhrát 2-0. No. Každopádně vám to moc sluší s tím motýlkem, co na to říkali vaši kamarádi a během zápasu? No, všichni to obdivovali, všichni říkali, že mě takhle neznají, ale můžu říct, že se těším, až to všechno zahodím teda. Takže se z toho nestane nějaká móda, která by se rozšířila i na další utkání? Na každý pár na vás něco vymyslím. A každopádně asi ani ty body to Kopaně nepřineslo, takže tento rituál, kdyby se to asi možná povedlo i bodově, tak možná by tento rituál mohl mít pokračování jako štěstí, ale i po tom výsledku 0-1 se zápama asi to odložíte. Ne, jako nevadí, že prohráli se zápama, čekali jsme, že prostane Kopaně na 4, hrála 1-0, prohrál zbytečným gólem, křížby jim slušel. Za všechno paráda. Pane, děkujeme a těšíme se, že vás budete nadále chodit na náš stadion.